Na střely 24-27, Přerovští aktivnější tím, když jim začalo téct do bod. Úvodní střela a úvodní gól v čase 13-39. Matěj Psota z bezprostřední blízkosti pod Víko, ale o necelé 4 minuty později si takto vyměnili kotouč Ministr, který dostal nádhernou pobídku od Chludila. Bylo to 1-1. No a potom přišla ta branka z offsideu, řekni to. Kdy, ano, podívejme se, my už vidíme potom jenom ten závěr, kdy se prosadil Šimon Frmel. Škoda, že jsme tu akci neměli celou, abychom demonstrovali to, jak brance došlo. No a potom pojišťovací trefa Martina dočekala v čase 58-43.